touží po svobodě. Pan Radkin napsal na mě do památníku krásnou básni. To nebyla ode mne, slečno. A po opravdové lásce. Nedržím slovo, nic nám nenedejte. Ale život se s námi nemazlí. Rodičům všechno napíšu, aby věděli, jakého mají syna. Přede mnou nic neukryjete. Nic neskrývám, pane profesore. Lžete. Strýčku. Mám z tebe radost, Jane. Ale já ne. Pro celý život zůstaňte čistým a přímým člověkem. Stříbrný vítr. Ve středu ve 20 hodin na CS Filmu.